Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpajzlíky. No, zelený kůže jsme vyhnali z jižních pustin, převážně, už zbývají jenom vysoký uzly, divoké kmeny tady. Ale těch se zbavíme hned za chvilku. Barundina přesuneme zpátky k Okrimu. Tak, v Dok Karazu vylepšíme Solivar. Jasně, dobře. Dobře. Solivar vylepšíme, to se mi líbilo tady. Máme tady problém s veřejným pořádkem? Nemáme. 100 plus 12, to je krásný, takže tohle úplně nemusíme jako vylepšovat. Teoreticky, ono nám to přidá ještě pivo nějaký, ale ne jako k obchodu, že jo, ale tak jako není to zrovna nejnutnější věc, kterou bychom teďka nebo jako potřebovali úplně nějak. Tohle to ale možná by bylo lepší. To přidává, zvyšuje produkci dřeva, dřevo tedy scháníme teďka. No a teď mi prosím vás někdo povězte, co já chtěl stavit tady. Pravděpodobně tohle, určitě tohle chci stavit tady. Tady potřebujeme inženýrskou dílnu a... Jo, máme tady zbrojnici, skvěle, inženýrská dílna je tady. No nic, tohle tady stejně postavíme, ale... Okay. Nic moc jinýho tady ani stavět nemůžeme. Dobře, ale to teďka úplně nehrozí. Takže si postavíme to. Dále v hoře Gundbad nám Thorgrim, nevraživec, verbuje další jednotky, abychom se mohli vydat na pomoc Zuvbaru proti upířím hrabatům. Mají tady dvě velké armády. Heinrich Kemmler a Manfred von Karstein, jeho největší armáda. Můžeme se počkat ještě. Jednak se nemůžeme hýbat, jednak potřebujeme doplnit stavy. Máme nějaké proslulé jednotky volné? Máme Skolderskou gardu, železný draky. Ty bychom mohli naverbovat. Jo. Teoreticky jsem je nemusel verbovat teďka, protože mi to sníží příjem. Jsem by mohl naverbovat, až prostě vyrazíme, že jo. Jsou taky ty detaily, jakože... A kašlu na to. Máme nějaký poklady ještě tady kolem? Ale že bych vyslal nějakýho hrdinu na lov pokladů? Myslíte, že by nám to jako mohlo pomoct třeba nějak? Je to vůbec není prozkoumaný. Pirátský pobřeží. Tylejské moře. Myslíte, že by tam mohly být nějaký poklady? Já o tom docela silně uvažuji. Že bychom mohli... Mohli někdy, až budu mít peníze. Ale každopádně Grombrindal, bílý trpaslík, je připraven vyrazit proti vysokým uzlům. Dáme se do podzemního nebo pochodového? Co je víc jakoby horší pro nás? Pochodový vitalita unavená. A když na mě někdo zautočí, tak budu vyhlazený. Když na mě někdo bude zautočit, tak budu vyhlazený. A zahájení bitvy nedostupné. Ale vitalita není unavená. Tohle je taky výhodnější. Útok podzemní chodby je pro mě... Oh shit, my jsme vstoupili na... Počkej, my nemáme dohodu. My nemáme dohodu o přístupu! Pohraniční kýžata! Jak to, že nemáme dohodu o přístupu? Vojenských jednotek? Zubáre! Ne, oni prostě ani Karakadrin, ani Zubár, oni prostě nechtějí obchodovat. Ani Kizlev nechce obchodovat. Tak, má naděje v tom, že po dobití krvavých kopí budeme moci obchodovat se Zubárem a Karakadrinem. Tak, která se nepotvrdila. OK. To jsem lehce zklamán tímto vývojem.
Já jsem nestihl zase odkliknout. Co vy tady hoši chystáte? Vy útočíte? Vy bojujete s Tyleou? What the fuck? Neříkej, že bojujete s Tyleou. Já chci... Upíří hrabata jsem prošvihla tady. Počkej, oni bojujou i s elfama? What the hell? Neříkej, že bojujou s elfama. Tohle je docela agresivní klan, teda. Co ty chceš? Obranné spojenectví. Ale tak jako proč ne, že? Těch trpasíků je tady strašně moc, těch klanů. Zajímavé. Vysoké uzly jsou v podstatě poraženy. Těm nezbývá asi příliš sil. Pochybuji, že mají nějakou armádu, která by byla nepřítelem naším nějakým rovnoceným. No, ta podzemní chodba je dobrá, ale člověk nějak neví, jako, tak nějak nevidí, kam leze. A ono to je jedno asi v podstatě. Půjdeme sem. Pak přepneme do toho. Posádka chabá, velice chabá. Velice chabá posádka. Tak. Kazran zapřísáhlý. Jemu zřejmě vybudujeme armádu v těchto jižních pustinách a bude je bránit. Bude to naše jižní armáda. Valin Žal. Tak, Valain. Já jsem to vždycky říkal Valin, ale on to je Valain. Co tady postavíme? Tady to moc stavit jako upřímně nemůžeme. Tohle už v té provinci máme. Můžeme postavit leda tohle, což si myslím, že je trošku jako zbytečný to mít v každé provincii. Silnice budov asi nic není potřeba stavět. Můžeme tady postavit nějakou tu strážnici na posádku. No a můžeme tady stavit něco. Kolik ten kompozic? 7. Okay. Že bychom tady postavili něco na růst. Co dál v podstatě? Veřejný pořádek a produkce piva. A příjmy ze všech budov v této provincii. Počkej, kolik to dělá dál? To je všechno. 5%. A plus 2% k obchodu. A produkce obchodovatelných zdrojů plus 2%. OK, to zní zajímavě. Jako bude docela i jo. Kolik tady vyděláváme? Nebo budeme? 400. 400. 800. To je 40 plus, když 40 zlaťáků, vlastně máme plus 5%, takže to je 40 zlaťáků z toho. Plus samozřejmě ještě nějaké další věci, protože tyhle hlavní budovy dělají nějaký příjem a to už se mi nechce počítat. Takže já si myslím, že se dostaneme nějakých 60-80 zlaťáků, kdy tahle budova udělá, plus zvýší počet zdrojů obchodovatelných, plus zvýší příjmy z těch obchodů. My kolik máme obchodních smluv? 1, 2, 3, 4. Obchodujeme s dvouma lidskýma frakcema. S třema lidskýma frakcema, nebo dvěma lidskýma, jednou bretonskou. A jenom jednou trpasičí, protože trpasíci jsou tak tvrdohlaví, že s náma prostě nechtějí obchodovat. Co ty Lea? Ne, prostě to je marný asi. Úplně. Tak Valin Žal. Já přemýšlím, jestli posádku nebo čistě ekonomické věci tady. Dáme tady čistě ekonomické věci. Dáme tady tohle teda pro začátek. Černý krak. Tak. Železná skála. Kde mám železnou skálu? Zde. Proč tady máme důl na železo? Proč tady nemám důl na železo? Jak to, že tady nemám důl na železo? What the hell? Chci tak nějak jako vylepšit všechny ty budovy, ne, všechny ty provincie. Tak, tady co? Sůl máme, tady nic, tam to stavíme, tam to nechci, posádku možná, pojedeme čistit zase ekonomii.
Tady jsou obchodovatelné zdroje. Příjmy jsou tady nějaký. Já si myslím, že to se tady užije. Tak. Hoře Gunbad. Stále nic, tady čekáme na přebytek, který bude za 16 kol. Jo, to je super. Jo, já přemýšlím, že zbourám tohle, postavím tam ten, jak se tomu nadává. Postavíme pekárnu na kamenný chléb. Jsme vylepšení, nejsme vylepšení ještě, nebo spíš doplnění, stavy doplněny nejsou. Ty tady zůstaň. Počkej, jste viděl, s tebou jsem hejbal. On je to furt jedno kolo. Ten člověk má takových tady věcí. Neříkej, že fakt bojuje s nima. Úkladná vražda. S Bretoncema bojuje. Co Manfred? On se stáhl s tou armádou a teď zase vyráží. Na zubár. O, šajt, on to obléhá. Já obchvat. S obou. S obou stran je na čase, abychom vyrazili. Ztráty doplněny. Na ztráty doplněny nehledě. Tu by spojenec někomu vyhlásil válku. Karak Hirn vyhlásil válku pohraničním knížatům. Ty vole, ty jsi blb... No ne, nebudu válčit s pohraničníma knížatama. Hej, jsi kráso. Přidat se do války proti těm joudům, ještě dalším upířím. Jak oni jsou silní, jsou slabí. Jo, proč ne? Dostojíme našim smlouvám a slibům a přísahám. A vy byste konečně mohli taky vzít moji obchodní dohodu. Parchanti. Tahle frakce by stejně měla být zničena von Karsteiny, takže... To je úplně... A co je tohle z toho? Za frakci. Co to je? Jak se to jmenuje? Ostermark, jasně. Dobře. Tak. Cvičené atrapy. Tato armáda podstoupila tvrdý výcvik. Která armáda? Tahle armáda? OK. Zvolíme si technologii. Velení pro šlechtice a dosazené hrdiny, obrana pro šlechtice, střelivo pro trpaslíky. S tím nemáme furt problém. Příjmy, to by nebylo špatný teďka, když jsme v klidu. Nemusíme řešit moc armádní věci. Růst, to by taky nebylo špatný. Mistři o celé další. Minus 5% nákladů na verbování. Hraničáři. Náklady na verbování jednotek pro dlouhovou set. To už jsme trošku s křížkem po funuse. Těch jsme naverbovali. Za dost, ale dáme příjmy. Chytla nás zlatá horečka. Strpajzliky, takže... Jo, vidíte, já jsem chtěl naverbovat toho šlechtice svýho, sakra, novýho. A sakra, my máme ztráty přirozené. Nevadí, nebudeme mít brzy. Protože zaútočíme automaticky, žádný hradby, pár orků. Rozhodné vítězství. Kolik peněz? Málo. Tak, budeme to plenit? Ne, rovnou to srovnáme se zemí. Ano, ano. Ještě nebyli zničeni, smetení z povrchu zemského? Mají ještě nějakou? Oni mají ještě nějakou? Kde jsou? Tady jsou. Jo, oni jsou horda, do prkínka. No tak to mě budou furt otravovat. Tak to ne, se mi nelíbí. Počkej, byli i v prvním díle horda. To si úplně... Ne, Grombrindal, kdo má? Bron! Bron má! Dostřel... No, dostřel, ale ne pro sebe... Příjmy si dále modifikují o 2. Zvýší příjmy, trvalý místní účinek. Jo, místní účinek, dobře. Že oni jak zrušili to nasazování, tak... Dáme rychlost výzkumu. Ale to myslím, že při ukradení technologií, co?
No my ho můžeme vypouštět. Jsem chtěl něco podobného dělat s těma agentama u Norsky, jenže tam je problém, že jsem je čistě trénoval jako proboj v bitvě. Tohle. Durak žulová pěst, krev předků Grungny. Náklady na stavbu, silný. Ty krásu, to je dobrý, tyjo. Kdy ho budu moc verbovat? Karakadry naš obsadíme, okej, okay, hele, vezmeme tohle Joudu zatím. Joudo, zatím ti dáme ti nějaký válečníky, jenom aby se neřeklo. Pojedeš. A to je sice zbytečný, ale mně se to prostě líbí, když... Jako, já vím, že ho můžu poslat samotnýho, ale prostě já chci, aby jel s nějakou posádkou, aby měl dva regimenty, jedou na výpravu, tak má nějakou... jako armádu sebou. Prostě... Takhle. Tak, hej, jsme úplně... Nemáme plný stav, ale... Nevadí, musíme se vydat, naši bratři nás potřebují. Doufám, že to nezhorší pořádek, nezhorší, dobře. Tak, jdeme stavět. Tohle. Tady stavíme věcí. Tohle. A to je tak nějak všechno asi, co? Pokroucený zub, jak to, že tady nemůžu nic stavět? Tady už je víceméně, tady čekáme... Jo, tady čekáme na ten, na přebytek, což příští kolo. Budeme mít dva přebytky a to si postavíme tady, ale asi... asi jo, tady postavím. Dobře. Další kolo. Má těch hraničářů docela dost. Se musím ještě podívat přesně na to, jak moc horší či lepší jsou oproti obyčejným kušníkům. Oni jsou trošku na jiný styl boje, ty hraničáři, a já ten... Wow, ten vyhladil komplet armády všechny. Zubáru. My jedeme pozdě. Jedeme pozdě, Zubár bude dobit. A je, potkali jsme klan Mors. Wow, Skaveny. Ty vypadají dobře tady na tom. Ty vypadají hodně dobře, krysáci. To se mi líbí. Do prkínka, jsme přijeli pozdě do zubáru. Jo, počkej. Kvík? Kvíku, ty jsi trošku na blbým místě, protože Gromiry dal tě zabije. No, obě armády zničeny. Zubár je obléhán. Hele, když zautočíme. High King acts, High King moves. S tebou se tedy... Duraku, s tebou se vydáme. Před. Stříc pokladům, které se tady mohou skrývat. Okry pekelník. Ty máš nový level. Co ti dáme, pán Hlubin? Asi ani ne, hele, zízvený veterán. Hornický lamač hradeb. Pán Sekery. Dáme pán Sekery. Tak, co s tebou, kamaráde? Protože tady jsi docela k ničemu. Že bychom tě poslali právě pro ti ještě hrabatům? To bude nadlouho. Já tady asi předpokládám... Zajímalo by mě, jestli mohu podzemní chodbou odsaď sem. Asi to budeme vyzkoušet. No já, když já s nima nemám ten, že jo. Bude to lepší tady? Asi možná jo. Tak. No a vyhlásíme válku Skavenům.
hnusným krysákům, kteří vstoupili na naše území. Černý krak. Potřebujeme vylepšit růst. Potřebujeme vylepšit asi i dřevo. Tak. On nic nemá kvík. Má kanon teda chaotitovej. Má nějaký klanový krysy, má tady havěť, ale jinak má 4 regimenty otroků. Tady má myho ta výběžce. Že jako, to zase úplně nebude. Ale jo, je to slabý. Je to slabý. Jaký máme vztah? Neutrální. Neutrální a zlepšuje se, protože jsou ve válce s vysokými uzly a jsou ve válce s bratrstvem. Ovšem, dohoda o neútočení. Ovšem, já ti vyhlásím válku, kamaráde. Nebudu tolerovat vstup špinavých krysáků na trpasličí území, na trpasličí državy. A kolik máme čas? Jo, to ale si můžeme zabojovat. Bez randa. Masakr krysáků. Tak. Rozestavení dáme. Asi naše tradiční. Tohle mě trošku bude trápit asi. To vypadá strašně dobře. Tenhle ten krysák tady, jak s tím dalekohledem kouká, kam vystřelit. To je výborný. To si musím pořídit za Skaveny. Já si to chci pořídit dlouho, ale vzhledem k tomu, že mi zničili Juatek, tak... Sakra. Vypadá to skvěle. Ano, přivdili nám. Takže, hoši, jak to tady uděláme? Katapulty, jaký máš dostřel? Máš dostřel zajímavý. Jsme trošku pocuchaní po bitvě s vysokými uzly. Takže naše regimenty úplně nejsou v plné síle, ale... To si myslím, že... Zas tak jako úplně vadit asi nebude. Vás dáme jakožto silnější na křídlo. Jste kde? Tady, dobře. Vás dáme sem na křídlo. Tak, slabší dáme na levý křídlo. Vás dáme semhle. Vás dáme semhle. A to levý křídlo si myslím, že bude v pohodě, takže tam... Jo, počkej, to jste vy? Aha. Tohle jste vy. Takže takhle. Super. Takže vás sem. A naše dlouhovou sí s obou ručníma semhle. Asi to úplně stejně celý posuneme, protože se trávě sem na ten kopeček. Uvidíme, jestli oni na nás budou útočit. Sléry dáme takhle. A horníky. Horníky dáme dozadu. Grombrindal si to bude rozdat asi k skýkem hnedka. Ty máš, co máš za zákopy? Nemůže si pohybovat fyzická odolnost. Cíl, jo, sesílající, ok. Zraní průraznou střelbu, to dáme nějaký lučišníky, teda kušníky, tak. Ok. Počkej, tak tebe dáme trošku jako dopředu, takhle. Ať můžeš střílet. Vás, co s váma, hoši? Vy jste noví v našich řadách. Máte teda zajímavě zářivé pláště. Ježi, to si pamatuju, když jsem barvil ty miniatury. Oni měli vždycky křiklavý barvy, ty trpajzlici. Vy máte plížení, ne? No jasně. Co kdybychom je poslali na tajnou misi
někam pryč. Trosléři si to užijou asi a... Co kdybychom je poslali na tajnou misi proti warpovému kanonu, ale to bude trvat. I když oni jsou rychlí na trpaslíky. Ne, pošleme tam gyrokoptéry asi. Jo, a já jsem chtěl... Počkej, jo, já tady nemám dělat, to je v druhé armádě. Dobře, tak to nemusíme posouvat na ten kopeček. Zahájíme bitvu. Uvidíme, jestli se Skaveni proti nám pustí. Vypadá to, že se nepouští, to znamená, že my se pustíme proti ním, ale pouze takto. Jo, to už chci vidět, jak se plíží s těmahle obouručníma sekarama. No, my, ale už se pohybujou. A sakra, oni se ale pohybujou trošku jiným směrem, než já chci, aby utočili na tohle spíš pravý křídlo. Ow! On si tady vyplejtval. On si vyplejtval tu hlubinou hrozbu. Na gyrokoptéru. On nemá žádný střelecký jednotky. Mi ho taví, práče to vlastně má. Katapulty už si užívají. Odpálíme pár raket. Jo, katapulty, ty kráso, katapulty jim dávaj. Ty jo. Ow! Sakra! Jo, oni vytvořili tady. No do prkínka! Neházejte to, vy blbci! Wow. A heleme se, tady se nám někdo rozběh. Havěď válečná se blíží. A asi brzo odhodíme nějakou nálož. Tak. Jdeme, budeme je sledovat. A ne, budeme útočit na tohle. Ty práčata nám příliš neudělají. Tak a zautočte, ale nablízko zautočte, prosím pěkně. Okej. Valte sem. Vždycky zapomínám, když hraju proti Skavenům na tu jejich hrozbu. Hlubinou. Pobijte všechny krysáky, protože oni se vrátí. Pal, pal, pal. Jo, výborně. Dej to jim, ať mají větší. Další. Tak, co tady? Wow, ty gyrokopter. What the fuck? Jak to, že takovou brutální čočku dostali? To jsem trošku... Ne, zpět. Zastavte se. Tak. Na ně. Na ně. Super. Tak. Výborně. Ty krásu, ty gyrokoptéry. Oni mi zabijou gyrokoptéry. Protože oni stojí prostě. Chyba trpasličího velení. Nahažte to tam. Ale hoď. Tak, krása. Sformujte se!
Žádný charge. Troubejci! Sem. Nezlobný. Tak. Vy se nikam nepřesouvejte, to je hrozný. Sem lepalte na to. Tak. Wow, tady dostali kušníci sakra na kotel. Klanové krysy nějak odolávají našim velkým válečníkům. Běž na blízkost. Grombrindale, kde je ten kvík? Zab ho. Ti dám, že we all... Jo, utíkejte, to je přesně výborný nápad, který byste měli dostat. Hezky vám tady vypálím ty vaše kožichy. Co tady ta naše? Wow, ty dostali těžce taky na kotel. Oni nejsou schopní. Tahle jednotka není schopná zabít ten kanon a... Vyběžte zpět. O, jsme chci přijít. A je zajímavé. Zpět. Vy se vraťte, blbci, protože po vás tady půjdou. Dopředu! Proč Grombrindal nebojuje? Proč s tím bojuje? Pojďte jim to ukázat. Wow! Pál. Ty kráso, to dělá paseku strašnou. Jsme hodně přišli o tu prosluhou. Protože prostě nejsou schopni zabít jednu. Wow. Tohle byla hodně zvláštní bitva. Rozhodné vítězství. Tak, takhle bych to teda asi nenazval. Já nevím, je to tady celý takový nějaký... Jo, jako měli 2200 jednotek, oni mají samozřejmě převahu. Ona to nebyla zase tak jako slabá úplně armáda. Jo, oni měli dvě ty bouřní havěti. Okej. No. Ty práčata z Milotavých běžců nám udělali největší paseku, my byli zkušený totiž. Jedna věc. Druhá věc. Já si myslel, že gyrokoptéra nic neudělají, a oni evidentně jo. O tyhle jsme přišli. Budu rád, když nepřijdu o tohle. Sléři 229, tak. Super, krása. Ano, když si to tak jako vezmeme, tak jsme měli... Pouze 214 ztrát, oni měli 1300 ztrát. My jsme měli 930 mužů a oni měli 2242, takže jako úplně zase tak jako špatný to nebylo. Ale čekal jsem to lepší podle toho, jak mi to ukazovala ten, samozřejmě ta nápověda. A dokonce jsme ho zabili, no to je krása, to se povedlo. Ukradeno nepříteli. A to mě úplně se nelíbí, ta zástava. Magická odolnost. Tak jo, dobře, to se mi líbí, ale my zpátky asi... Hele, my můžeme lovit poklad vlastně v tom. My dáme tábor. Tak, budeme doplňovat nějaké jednotky. Já jsem se chtěl ještě podívat, o koho jsme přišli. Volání bylo kapacita globální verbování. Jak dlouho tady trvá globální 5 kol, nebo...
stávat. Rychlost doplňování ztrát určitě budeme potřebovat teďka. Tak, koukneme se na to globální. Dvě kola trvá, 2 až 4 kola, to je super, to je v pohodě. Tak jo, no, přišli jsme o tu proslovou jednotku jednu. Upřímně, já jsem stejně nevěděl, co sníba. Takže jo, no. Koho si dáme dalšího? Koho si dáme? Tak to, že nemůžu dlouhovou si, protože na ní nemám prachy, ok? Ale necháme to možná bejt, asi na příští kolo to dáme až. A já budu možná s někým potřebovat vyměnit armády, abych si navrboval dlouhovou si zkušený. Já nemám zkušenost pro dlouhou, já mám jenom 2. A je lepší dlouhovou sej, anebo zkušený trpajzlik? Tyjo, to je otázka. Ale necháme to takhle bejt. Krysáky jsme zahnali. To je všechno, jo? Víc z toho dělat už nemůžeme. Paráda, dáme další kolo. Ale další kolo bude až v příštím díle, takže já vám moc děkuji za pozornost a díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a za show Let's Play za trpajzliky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.